Takže ahoj, já vás vítám u nového videa. Pokud jste viděli vlog z Vánoc u mě na YouTube, tak si vzpomínáte, že jsem vám tam ukazoval, že jsme dostali s přítelem tenhle ten voucher k Vánocům. A ten voucher byl pobyt na hotelu, nebo v hotelu Štekl, na zámku v Hluboké nad Vltavou. A já když teď točím ten úvod, tak teď už momentálně jsme se vrátili z toho pobytu a dotáčím tenhle ten úvod. Tohle video je takový něco jako vlog, spíš bych to pojmenoval divnovlog z toho hotelu, protože jsem vám chtěl samozřejmě zprostředkovat, jak to tam vypadá a nevypadá, jak jsme si to celý jako užili ten pobyt, ale samozřejmě jsem si to chtěl spíš užít s přítelem. Byť jsem fotil miliardu fotek na Instagram a točil jsem storíčka nějaký, ale to fakt jako minimální nějaký videa na Instagram jsem taky točil a ještě do toho jsem jako už nechtěl úplně chodit s kamerou a teď tam všechno komentovat, takže jsem udělal jenom takových pár jako záběrů a končí to vlastně snídaní celý ten vlog. Tam jsem to úplně jako zatnul a úplně jsem jako zapomněl, že točím. A ono už tam ani nebylo co točit, protože jsme odjížděli. Ale takže z toho vzniknul takový jako divnovlog. Ale i tak doufám, že se vám tohle video bude líbit. A pokud vás to zajímá hodně, tenhle ten hotel, tak se můžete podívat i na můj blog, kde dneska zároveň s tímhle tím videem vyšel článek. Je to něco jako recenze, takže pokud vás to zajímá, tak jděte dolů do popisku videa a tam máte odkaz na článek doprovodný tady tomu videu. Tak jo, doufám, že se vám tohle z toho video, tenhle ten můj divnovlog bude líbit. A nezapomeňte dát like, sdílet mě na sociálních sítích a sledovat mě na sociálních sítích. A teď už se mrkněte, jak to tam vypadalo a jak jsme si to užili v hotelu Štekl. Tak já vás vítám na zámku v Hluboké nad Vltavou, nebo respektive dalo by se říct v jeho podzámčí, protože se nacházíme, nebo hotel Štekl se nachází v, myslím si, že v konírně zámku, Hlubockého zámku. My jsme v tomhle tom pobytu měli zahrnutou jednu noc na hotelu, takže jsme jeden den přijeli a druhý den jsme zase odjeli. Zároveň jsme k pobytu dostali wellness, ale pouze společný a když jsme si chtěli připlatit za soukromý wellness, tak se nám to bohužel nepodařilo, protože to bylo vybukované na všechny časy. Jo, já jsou tady ty schody a tak. Odemčeno? Do, tady je horko. Oh, cože? Cože? Taky jsme měli polopenzi, kdy uvidíte na dalších záběrech, jakou jsme měli honosnou večeři. Ta večeře byla tříchodová a víc o té večeři napíšu do článku na blogu, který už teďkon můžete najít na blogu. Thank you.
ne jako na hluboký. Tady je to fakt hezký jako na hluboký. Da. Moc hezký. A ten krp je fakt hezký. Tada. A jdem papat. Teda kafíčkovat. Moc hezké. Jakože halo toho vína, to je pro mě prostě, to si stěhuju sebou. Moc hezký. Víš, táto. Děláme ťuk. Ale je dobrý. Tak a to by bylo celé video. Tady se ještě můžete podívat na některé z fotek, které jsem zveřejnil na Instagramu, na který určitě mrkněte, můžete mě na něm sledovat, taky mě můžete sledovat na mé facebookové stránce a nezapomeňte, že mě můžete hlavně na všech sociálních sítích sdílet, budu za to strašně rád. A pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like. A nebo mi tam dejte nějaký krásný komentář, třeba jestli jste v hotelu Štekle už někdy byli, nebo aspoň jestli jste navštívili Hlubocký zámek. Budu se těšit u dalšího videa, mějte se krásně, ahoj!